Milí přátelé, přeji vám krásný den, vítám vás v matematice, jsme v 8. třídě, počítáme z pracovního sešitu z prvního dílu ještě opakovací příklady. Tady ten na stránce 11.21 jsme ve škole nestihli časově, ale je to krásný příklad na zlomky, na jednotky, na úvahu a přesně takovéhle typy příkladů se objeví určitě v přijímačkách na střední školy, takže se vyplatí se na něj podívat. Tak zadání jste tam měli, tak jste si ho snad zkusili, nebo si to ještě zkuste spočítat sami, jestli byste na to přišli a pojďme teďka společně to zkusit. Takže tam je zadání, že do odměrného válce, to je nádoba, že jo, teda má nějakou stupnici a má objem 500 ml, nalejeme 2/5 litru vody. Takže já mám odměrný válec, taková nějaká nádoba, celkem se do ní vejde 500 ml a my tam nalijeme 2/5 litru. Takže my do toho válce nalejeme 2/5 litru vody. A 2/5 litru je to víc jak půlka. Není to víc jak půlka, protože to jsou jenom 2/5, že jo? A tady těch 500 ml je půl litru, takže to se tam krásně vejde, nebude to úplně plné. No a teď se tam ptají na různé otázky. Kolik mililitrů vody je ve válci? Kolik mililitrů vody? Takže začneme otázka A. Kolik je tam mililitrů? No tak jsou tam 2/5 litru. No tak si ty 2/5 litru, nebo spíš ten litr nejprv, převedeme na mililitry. Takže to je kolik? No předpona mili je 1000, takže tohle to jsou vlastně 2/5 z 1000 mililitrů, že jo, z jednoho litru z 1000 mililitrů. Takže z 1000 mililitrů 1/5 děleno 5 je 200, že jo, 200 mililitrů je 1/5 a krát 2 bude 400 mililitrů. Takže tohle to celé by mělo být 400 mililitrů. Takže tam bude odpověď, že jsme tam nalili do toho válce 400 mililitrů, protože byla otázka, kolik mililitrů vody je ve válci. Takže těch 400 mililitrů to bude potom dosahovat necelý k té pětistovci, že bude to nějak takhle, dejme tomu 400 mililitrů se nám tam do toho vešlo. Takhle krásně. Jenom tady ještě se zastavím. My jsme to tady dělali jako úvahou, 1/5, 2/5. Zlomek z něčeho se dá počítat jako ponásobení. Taky to znamená, 2/5 z 1000 jsou jako 2/5 krát 1000 rovná se. A teďka tisícovkou násobíme samozřejmě ten čitatel. Takže 2 × 1000 je 2000 lomeno 5, neboli děleno 5, a to je 400. Jo? Takže to pak ještě možná použijem. Zlomek z něčeho je vlastně ten zlomek krát to něco. Můžeme to takhle vynásobit. Já tam nechám. Tak, jdeme dál. Otázka B. Zapište zlomkem, z jaké části je ten válec zaplněn. Takže za B. To nechtějí v čísle, ale ve zlomku. No, čili jakým zlomkem je to naplněno. No tak když se na to podíváte, tak je tam 400 ml z 500, že jo? Takže ten zlomek je 400 lomeno 500. Ten zlomek toho naplnění je 400 pětisetin, protože ten válec má jako 500 ml, to je 500 pětisetin, a my jsme tam dali 400. Tak je to takhle. Teď samozřejmě ten zlomek krátíme dvě nuly stovkou, že jo? Takže nám tam nakonec po vykrácení zbyde 4/5. Odpověď teda je, že válec je zaplněný ze 4/5, že jo? Je to skoro plný a ta 1/5 tam chybí. Ze 4/5. A teď možná nejtěžší otázka, Cčko. Tam se ptají, kolik mililitrů tam zůstane, když odlejeme 3/5 objemu vody. To znamená, my odlejeme 3/5 ne z celého válce, ale z toho, co tam zbylo. Že jo? To znamená, odlijeme, píšou tam 3/5 z toho, co tam bylo, a bylo tam 400, z 400 mililitrů. Tak zase můžeme počítat klidně
úvahově, co to jsou 3 pětiny z 400. No, 1 pětina z 400 je 400 děleno 5, to je 80, a krát 3 je 240. Jo, to znamená, 3 pětiny z 400 by mělo být 240 ml. Jinak taky, kdybych to dělal tady tím ponásobením, ten samý výpočet, tak jsem mohl spočítat, že to jsou 3 pětiny krát 400. Ale ono by to nakonec vyšlo stejně výpočtem, protože já bych tady udělal, že to je teda 3 krát 400 lomeno 5, že? Protože tou čtyřstovkou násobíme jenom ten čitatel. Teď tady bych si vzpomněl, že můžu krátit, že jo? Takže tohle to jde 5, tak 5 děleno 5 je 1, 400 děleno 5 je 80 a 3x 80 je právě těch 240 ml. Takže tady ta úvaha byla teďka rychlejší. Ale pozor, oni se ptají, kolik mililitrů ve válci zůstane. Čili my jsme odlili 3 pětiny. Došla baterka ve foťáku, tak jsem to musel střihnout. Takže co jsme to teď spočítali nakonec? Jo, že odlijeme tedy 3 pětiny z toho, co tam bylo, čili 3 pětiny ze 400, to je 240 ml, ale otázka byla, kolik té vody po odlití zbyde. To znamená, my ještě musíme spočítat, že teda z těch 400 ml jsme odlili 240, takže nám vychází, kolik 160 ml tam zbyde. Jinak bychom to taky mohli spočítat bývali hned, protože když odlijeme 3 pětiny, zbydou tam 2 pětiny a 2 pětiny z 400 ml teda zbydou a to bude, že 1 pětina je 80 krát 2 je těch 160 ml. Takže to vychází kontrolou taky. Tak, teď už to úplně stačí v tom videu, přátelé, máme to hotové. Mějte se moc krásně a budu se těšit na nějaké další počítání. Naschledanou.